Prahou stále projíždí určité množství kamionů, dokud nebude vnější okruh. Ministr Bendl se postavil proti pátečnímu omezení jízdy kamionů. Myslíte, že by Praha zasluhovala a potřebovala takové omezení? Myslím, že Praha opravdu nejdřív potřebuje vnější okruh, aby se mohla zbavit kamionů na jižní spojce a jinde ve městě. A to páteční omezení, myslím, že bude dobré pro všechny Pražany bez ohledu na to, jestli se to bude týkat Prahy, která třeba už nebude zápasit s kamiony, protože bude mít silniční okruh, protože jsou to zejména Pražáci, kteří vyjíždějí o víkendu a v pátek mimo město a pro ně má být také to opatření nebo jim pomoci, aby se bezpečněji a pohodlněji dostali k cíli. Takže myslím, že bez ohledu na to, jestli Praha zápasí s kamiony 6 km od hradu nebo 10 km od hradu, je to opatření potřebné a užitečné i pro Pražany. A co se týče toho zákazu, je to v programovém prohlášení vlády. ODS, když se utvářela koalice, tak s tímto souhlasila a myslím, že je na čase, aby tento závazek vlády byl splněn. Protože pan primátor je spolustraníkem současného ministra dopravy, budete na něj nějak apelovat, aby ze strany Prahy, která také má zákonodárnou iniciativu, se prosadil tento slib vlády? To myslím, že nebude potřeba, protože v tuto chvíli v parlamentu jsou dva návrhy novely zákona, tak aby kamiony nemohly jezdit v pátek a o víkendu. Je to poslanecký návrh, je to vládní návrh. Myslím, že oba ty navrhovatelé jsou schopni se domluvit tak, aby ten jeden návrh prošel a ten druhý byl formálně vyřazen z projednávání. A už se to mělo projednávat teďka v únoru, bylo to odloženo na další měsíc, ale myslím, že poslanci jsou si vědomi toho, že veřejnost očekává v tomhle už rozhodnutí. A co se týče pražské ODS, tak má nějaké své poslance, uvidíme, jak budou hlasovat, ale zrovna tohle hlasování bych opravdu nevěděla, že by se měly regiony proti sobě nějak stavět, nebo že by Praha měla mít nějaké zvláštní požadavky.